Tak, já vás zdravím u dalšího vlogu. Já vůbec dneska nestíhám. Zrovna tady chystám jednoubky občerstvení, protože za chvíli přijedou Lukášovi rodiče a brácha a slavíme ty Sebíkovy narosky. Takže já vůbec nevím, co se mi povede natočit, nějaký záběr a tak, ale určitě bych si chtěla něco na památku zaznamenat. No a nic velkého, prostě jednohubky, tyčinky, nějaký sušenky. Dělala jsem dort, což je trošku složitý se Sebíkem, kvůli tomu, že je veganský. Tady máme Belu, tam máme oslavence, ten se ještě musí převíst. No a my jsme celý ráno, celý dopoledne uklízali a se pamatovat na to, že mají přijet za 10 minut a já ještě nemám umytou hlavu, tak to je dobrý. Máme po oslavě, vedle slyšíte Sébu, ten chce tady jezdit s tím letím, těma popelářema, tam, kde si Lukáš zvedl staví pusle, no, takže tam vyvádí. A jinak už máme po, byli tady nakonec jenom Lukášovi rodiče, tak jsme tak jako pokecali, ale bylo to takový spíš jako návštěva. A Sebík si svouknul svíčku, snědl se dort. A nakonec to bylo dobrý. A rozbalil se dárky, se bych teda dostal právě tady od igráčku. Takový popeláře. Že to je výměný, je na tom jakoby popelář, cisterna, vozík a vyklápěčka nebo tak něco. A potom tady vevnitř je tenhle ten zemědělský stroj a ten má u sebe šroubovák. A velký, takže se dá i rozšroubovat, no ale prostě dohady, protože byla si s tím chtěla hrát taky. No a pořádně nechápe, že je to Sebíkův dárek, nebo nechápe, chápe. Ale co chce půjčit, jo, teď Seba zase nechtěla půjčit, no. Ah, dohady, křík tady, myslím, že to bylo trošku na palici. Ale my teda oficiálně ty třetí narozeniny máme za sebou. Pak bych ještě chtěla a snad to vyjde nějaká oslava společná obou dětí s kamarádama, takže to uvidíme, jestli to vyjde možná v prosinci. A to už je takový větší blázinec.
ale nevadí. Takže já se s vámi takhle rozloučím a doufám, že aspoň trošku se vám video líbilo. Třeba tip na ten dárek, protože jsem si vlastně na ty popeláče od toho igráčku dostali tip od kamarádky a kupovali jsme to vlastně jiné kamarádce pro syna, kterýmu máme jít v neděli na oslavu, a takže jsme to poslali dál takhle Lukášovi mámě a ta to koupila. Takže myslím, že je to super, to auto je fakt velký a má to právě 4 ty výměny na nástavce, nebo jak to nazvat, a je to super, no. Tak uvidíme, no. Zatím to má úspěch, ale působíka prostě auta jedou, no. To je teď top. Takže děkuju za slednutí a kdybyste nás chtěli sledovat ještě jinde, tak jsme na Instagramu, na Facebooku a samozřejmě mi můžete kdykoliv napsat i třeba ohledně Nuskin. Tak jo, přeju krásný pro nás prodloužený víkend, už někdy to vydám. Krásný večer, krásný den, záleží, kdy na to koukáte, a zatím ahoj.